Tak to je úlet. Ahoj kamarádi, tak dneska si řekneme pohádku o tom, proč je důležité být vytrvalý. Řekneme si pohádku nejen o tom, proč je důležité být vytrvalý, ale taky proč je důležité se nikdy nevzdávat. Proč je důležité se nevzdávat? Jako příklad uvedu poslední dva dny. Přišel jsem sem pod jez a chytal jsem od nějaký 11. hodiny až snad do 6. Dravci lovili, ale já jsem prostě nemohl nic chytit. A pak jsem přišel na jednu nástrahu a začal to chodit a zapřál jsem něco velkého v proudu. Ale jelikož jsem byl blbec a měl jsem na prutu starou šňůru, neskontroloval jsem si návazec, tak jsem toho dravce upálil a pičoval jsem strašně. Ne. Do p***i. Já jsem o rybu. Já jsem přišel o rybu, do p***i. Oh fucking hell. Pak přišel ještě jelec. To bylo vysvobození. Yes. A je zpátky ve vodě. Ale byl tam špica. Každopádně letos jsem byl poprvé na tomto úseku a bylo to utrpení, protože tu vodu neznám. Je to plné vázek ta řeka. Urval jsem 4 woblery, 3 gumy a 1 rotačku. Ale jelikož se nevzdávám, tak jsem šel druhý den ráno do obchodu. Koupil jsem Daiwu J-Braid 16 mm, dal jsem kompletně nový návin na navijáku. A hlavně jsem koupil znova toho woblera, kterýmu jsem věřil. Protože na něj ty ryby chodily. Přišel jsem druhý den, v 11 ráno opět. A házel jsem to až na do 5. Nic, ani záběr. Tak toto je fakt úlet. Fuj, se to ani nechci dotknout. Mrtvá kačena, nebo co to je? Ani záběr nepřišel, tak jsem jel domů a dal si večeři a říkám, já to nemůžu prostě vzdát, já vím, že ty ryby chodily, já vím tu nástrahu, je zvedlá voda, 3 dny prší, je pod mrakem, to prostě musí jít, no a taky, že to přišlo. Taky, že to začalo chodit a bylo to úplný vysvobození a byl to totální masakr. Tak to je jízda. Ty vole, hezky. To je ty vole. Bolen. Takový to krásný 55 bolen přišel. Máme mu svobodu. Yeah.
ty krávo. Ty pičo. První dneska. Přinesl si štěstí. Uf. Přesně toto chodilo včera, no. Krása. Hop. A jedan zpátky. První je let dnes. Ty vole. Další záběr. Stál tam na vyvracáku. Wow! To je snad ten stejný, ne? Rádi, jelikož jsme dosáhli 500 odběratelů na kanálu, tak bych chtěl jednomu z vás poslat tady tuto nástrahu, na kterou jsem vytáhl ty 4 boleny, samozřejmě úplně novou. Napište do komentářů, proč byste ji chtěli vyhrát a sdílejte toto video na Facebook veřejně, abych se mohl podívat, že tam je. A já vyberu třeba za 2 týdny jednoho z vás a pošlu vám ji poštou. Třetí bolen. Půjdeš do hody. 67. 68, když zavřu oči a budu klasický Morava. 68, hezký. Ty vole. Tak, třetí bolet dneska, můj osobní asi rekord, 67. Já 2 dny na ně čumím, jak tady žerou celý den a nic, a teď přišli až večer. Po celém dnu.
Dá se sumec chytit tady v té divočejší vodě pod tím jezem? Jo. Hm. Hm. Tak to je úlet. Ty kráso. Určitě. To je neskutečné. To se mi jako nestalo ještě. To je furt ten stejný snad, není? Není. 62. Čtvrtý bolet dneska. 62 cm. Aha. Já jsem jednou jsem vzal minulý rok bolena a tolik kostí. Já nevím, no. Jako takto, já jsem ho vzal navíc ještě pro rodiče, protože já ryby jako nejím ani skoro, takže... A o tom je dnešní pohádka. Být vytrvalý, konzistentní, nevzdávat se a dřív nebo později to prostě přijde. Díky všem novým odběratelům za to, že mě sledujete. Toto by mělo být čtvrté video. Jsme zpátky na Moravě. Přátelé, dejte mi vědět, jaká je vaše zkušenost na řece a jaká je vaše zkušenost pod jezy, na co chytáte, jaké techniky se vám nejvíc osvědčily, kudy to taháte. Budu jen rád, podělme se. Nemusíte říkat konkrétní nástroje, samozřejmě nemusíte říkat konkrétní místa, ale pojďme si všichni pomáhat, protože mám pocit, že ta rybářská komunita je dost uzavřená. Každý si kope jenom na tom svém písečku, na ty své zahrádce. Všichni si drží své tajemství a já z jedné strany chápu proč, ale z druhé strany by to hlavně mělo být všechno o zábavě, ne?